Zdraví vás Maldru u dalšího let's play na hru Mafie 3. V předešlém díle jsme osvobodili oblast Berkeley Mills a tuto oblast jsme přiřadili Kassandře, pač už byla trošku netrpělivá, že dvakrát po sobě nedostala žádnou čtvrť, tak jsme ji museli trošičku uklidnit. Momentálně každý z našich zástupců má dvě čtvrti, Burke dvě, Vito dvě, tady a samozřejmě Kassandra má Hollow a Berkeley Mill. Co se týče toho Berkeley Millu, tak tam byl zástupce, který jako jediný není po smrti, jo. Když vlastně najdete do seznamu a kliknete si postupně na tyhle zástupce, tak tady je porážka, nebo tady má, že je prostě po smrti, že nežije, jo, a tak dál, tady taky nežije. Ale nakonec jsme zjistili, že týpek tady z té čtvrti, který se jmenuje Enzo Conti, velmi dobře znal Semiho. Takže tady má status na útěku. V podstatě my jsme spolu spolupracovali a v předešlém díle jsme spíš odráželi útok Sala Markányho, takže toť k tomuhle. V tomto díle si zajdeme za otcem naším, nebo ne naším, ale máme si promluvit s otcem Jamesem, protože on je samozřejmě kněz. A urovnat s ním trošičku vztahy, protože má strach, že nás ztrácí, tady to vyloženě píšou, myslím. Běž si promluvit o situaci jako voják s vojákem, otec James si o tebe dělá starosti, bojí se, že tě ztrácí, běž ho ujistit o opaku. Takže si s ním poklábosíme a zároveň jsem říkal, že začneme, že půjdeme už vyloženě po těch kápech a obsadíme francouzskou čtvrť, kterou teďka budeme dávat Vítovi, protože ten už zase dvakrát nic nedostal. A v plánu je to zatím takto. Takže abych nějak nezdržoval, jdeme na to. I have to tell you why I became a priest. Because of what you saw during the war. That was a lie. I became a priest because of what I did during the war. What it turned me into when I was over there. Crammed together with all the other disposable Negroes. All the hurt, all the rage I'd accumulated over my life came boiling up, and once it was out, well, you don't want to know. I doubt anyone's losing sleep over some dead Nazis. That's not the point. The men I killed, killing them should have meant something to me. Should have had weight. But it didn't. And glimpsing what was buried down inside me, it was too much. I know who I am. I know you do, son. And that's what terrifies me. They say the good Lord only burdens us with what we can carry. But sometimes I wonder if that ain't a lie. Best part of getting older, don't need quite so much sleep. The worst part, every damn little thing hurts. You live long enough, you'll know what I mean. Dobrá, takže s otcem Jamesem jsme si pokecali trošičku. Kde pak má tu lékárničku? Jo, tady. To se hodí, protože adrenalin potřebuje, máme ho málo. No a teď nás teda čekají ty kšefty, jo. Ve francouzské čtvrti už jsme, takže si promluvíme ze zástupci. Nebo spíš informátory. To kecám ze zástupci. Protože tady už nejsou zástupcové, tady už budou kápa. A týpek, co nám to říká, je prostě jenom informátor, že jo? Ale no tak. V téhle čtvrti se myslím už všecky, nepletuli se, od poslechy odkryl, ano. A nemám tady vůbec pozbírané roznětky, ani časopisy, ani nic takového. To samozřejmě udělám mimo kameru. Ježíš Maria. Ale řeknu vám teda moc místa, na ježdění tady není zrovna.
Navi to je takovej prostě elegán, že jo, ten vždycky dobře oblečený a tak, takže tahle čtvrť mu vynikajícně sedne. Well, if it isn't... Carly, assume you're still publishing that rag of yours. If it bleeds, it leads. And with you out there doing what you're doing, Christ, can't print copies fast enough. You have something for me? Whores. You want high-end whores in the French ward, you go to Handsome Harry Rubber Show, Lou Marcano's hand-picked man. Probably a safe bet that Lou funnels all his VIPs Harry's way. You like to fuck, Harry's the man you want to see. He's got it all covered. Hookers on the corner, porno shoots, and if you got the money, he'll let you live out your sickest fantasies. Usually a good idea to cut off the big money first. Hurt an asshole like Harry right out of the gate. I can see the headlines now. New Bordeaux's Blue Bloods cotton sex scandal. Or maybe the city's dark, perverted heart. I'll see what kind of information I can get out of Harry's people about the operation. And the high rollers. Running horse for Handsome Harry will know what he's up to. By all accounts, folks like klienti na cestě. Customers, most of the girls. Bohatí klienti s neobvyklými chutěmi se do bordelu nechávají vozit limuzínami, najdi je a zabijí Harry mu ty nejlepší zákazníky. It's hard to believe Handsome Harry's been able to control so much of the prostitution in the French ward without anyone making a move against them. When you're done with this whole mission of death of yours, we should really talk. You can tell me your story. After downtown, I was kind of surprised the Marcano organization hadn't already chewed you up and spit you out. Chlapec je nějaký zvědavej, chce na mě udělat kariéru. No, OK. Takže první informátor je náš žurnalista, kterého jsme potkali v centru. A nyní se vydáme k dalšímu kšeftu, který se nazývá Drogy. A máme si promluvit s velkým Jimem McCormickem, OK. Sakra, to jsou ale úzký uličky. Nevím, jestli tenhle typ auta je zrovna vhodný do těchto ulic. Možná oželím tu rychlost a vezmu si něco pomalejšího. Asi to černý, v kterým jsem jezdil předtím, to je přece jenom trošičku stabilnější a stavěný na takovýhle menší uličky. A je taky líp ovladatelný, tohle jako když to rozpálíte, tak nazdar. To letí jak šíp. A jen tak se to nezastaví. No, ten je tady dobře zapadlej. You Big Jim? Detective Jim McCormick. All right, detective. I heard you have a problem with Marcano's drug operation in the French ward. Boy, it's this whole city's problem. His man Doc Gaston's burrowed down like a fucking cockroach, pumping the whole city full of poison. Where's Doc Gaston operate out of? If I knew that, I'd have him in a cell. Biggest goddamn pusher in the city, and no one knows a fucking thing. The name Sal Marcano tends to do that to people. Fuck Sal Marcano. Best lead I've got is that one of Gaston's suppliers is coming to town. Gonna meet with one of Gaston's people. I can't get any closer, but your friend says you're good at getting information out of people. I'll see what I can find out. Přesně to jsem chtěl říct, že od toho jsme tady my, aby jsme všem rozvázali jazyk. Po uliční díleři. Gastronova armáda dílerů distribuje FET ve francouzské čtvrti Sejmy a seberím peníze. Fifteen years working the French ward, and it's only gotten worse. More dope, more whores, more blood on the street. I don't know what you and that government friend of yours are up to, but I got my eye on you assholes. Máš leda hovno, frajer. Gaston's just as likely to shoot at you as he is to shoot up with you, fucking degenerate. Doc Gaston's been good at staying under the radar. Some cops figure if people want to get dope, let them. Tak, výborně. Tak jsme si s ním pokecali, jak nejvíc to šlo. A je na čase se vydat do akce. No,
Otázkou je, čím začneme. Prvně se mrknem na mapu. No do prčic. Tady toho je. Tady toho ale sakra je. Takže sex nebo drogy. Těžká to volba. Ale nejbližší tady máme drogy, asi koukám. Takže bych to viděl, že začneme tím. Sex si necháme na konec. Prvně se pořádně sjedem. No. Jo, to je vlastně frajer. Musíme semka. Musíme semka. Teď jenom váhám, jak to vememe. Jestli potichu. A nebo hlasitějíc. Dobrá, takže tady kšeftíky padly. No, máme udělat pravděpodobně 50 klacků asi. Nebo teď už zbývajících 47-300 padé, já nevím, kolik tam bylo ze začátku, to už je teď stejně šumák. O, tu bouchačku bych mohl schovat. Nemuselo by se mi to vůbec vyplatit a tamhle jde určitě nějaký klient. Ten mě teď nějak nezajímá. No, takže máme jít po oranžových značkách. Dobrá. Takže tady máme co? Vyslechni dealery. Tak, jdeme na to. No, sice nevím, jak mám zabít tu limuzínu, nebo limuzínu nezabiju, ale toho týpka, co v ní sedí, když tady je samej bengáč. No. Prdím na to, jdeme na výslech, to bude přece jenom lepší. No, tak tohle jsem možná zvolil hodně blbě. Aha, ona po mně šije. No, tak... Tak OK, no. Tohle jsme tak jako trošičku nedali. Ona kolem projížděla ta limuzína a začali do mě šít taky, no. Tak to je trošku nepříjemný. Na začátek. A trošičku zjišťuju, že tohleto Porsche nebo Ferrárko, nebo co to je vůbec za káru. Takže stojí pěkně za hovno. Ona je rychlá, to jako OK. Proti tomu nic nemám, ale prostě ta výdrž, to je shit. Takže bych to viděl opět na naší černou krasavicu, která je sice o troši lilinečku pomalejší, ale za to sakra vydrží. Takže jdeme k tomu dealerovi. A jelikož on tam tak debilně stál, tak to vypadá, že bude výslech probíhat s běsilou jízdou v autě. Protože nevím, jak je mám odprásknout, aniž by mě prostě nastoupil do káry. A už asi vím. Tak, výborně. Ten je trošku načatej, takže výslech už bude probíhat celkem v pohodě. A já teď nemůžu odvolat telefony a on volá Benga. Máme službu zadára, takže nazdar. No ale moment, tady máme někde propagandu. Já si jen tak for fun označím.
Jo, tady visí na stěně. A v této čtvrti máme dvě dokonce. Dobrá. Takže drogy. Aha, jo, to je od informátora. Sakryž, tady bude akcí. Docela dost. Prvně teda asi vyslechneme dealery, to bude úplně nejlepší věc, kterou můžeme udělat. Tak, 10 táců za jednoho? Nebo tam bylo 1000? Na, prostřeli mi pneumatiku, damn it. Nevadí, nechám si zavolat další káru. Jo, to je ten hřbitov. Na tenhle hřbitov si celkem vzpomínám. Z nějaké ukázky. Tak, výborně. Headshoty rozdány. Oh. Fajn. Teď už jenom vyslechnou tady fešáky, já myslím, že bych to udělal asi. Stylem, že to do něj nakotlím, tak jak jsem to udělal teď. No, co pak to tu máme? Magazín pokání, no nekecej. Tady jsou ještě prachy nějaký a dopis. Ten zmrt Jim McCormick zase šťoural kolem. Vy zmrdí jste říkali, že na výplatní pásce, ale vždycky, když se otočím, ten čmuchali mi za prdelí. Chci, abyste toho kokota vyřídili, jasné? Strýče Klů. Tak, bouchačku schováme. Už myslím, není potřeba, aby jsme tady snímávali. The boss's bagmen are out collecting. They always take the money back to a stash house somewhere. Here on out, I call the shots. Takže máme sledovat výběrčího výpalného. Jo, jasný, ten bude zase v takové lékáře. Uvidíme, jak funguje. Nenápadné kradení, celkem dobře. A wow, tady těch akcí přibylo. Dobře, takže vrhneme se asi na Todlands. Sejmeme vymahače. Wow, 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 wow. Nějak se nám to tu leskne. No, vezmeme to myslím tadma, touhle uličkou, to bude úplně best way. Hleme se, tady někde máme tu vestu. Tak pro tu si ještě zaběhnem. Ta se vždycky hodí. Jo, ztratil jsem se. Přesně tak. Vidíte, tady můžete vybrat pokladnu, ono vám to hodí docela dost cashu. Teď si to můžeme dokonce předvíst. 673. Celkem pěkný. Asi záleží od obchodu, no tohle vypadá jako nějaký obchod se starožitnostma. Nevím, je mi to celkem šumák. Hlavně, že to káplo nějakou tu škváru. Tak, co vy kluci tady? Ten už odchází. Tamhle je hlídka. Najdeš mě? Chlapci ani neví, odkud to jde. No, dobrá. Tak co ty, ukážeš hlavinku? To je ončo.
Tohle máme zabít, ten tam tak hezky stojí za stolečkem. A hotovo. Výborně. Takže náš šestý smysl nám řekl, že bychom se měli porozhlédnout tady po těch červených. Co si? Stačí do toho střelit nebo ne? Ne, to budeme muset asi zničit normálně. Páni, co to tady má za bouchačku? Jo, to jsou drogy, takže to asi těžko rozstřelíme. No a je tady další dopis. Zase se tady objevil ten zasraný hippík a prodával svou trávu. Musíte mu dát jasně najevo, že na mém drogovém písečku si nikdo neškrtne. Jasný. Takže nějaké zastrašování, vyhrožování a tak dále a tak dále. Hlavně to tady musím... No, když si tak říkám, jsou tady pěkně všechny čtyři u sebe. Tak použijem molotov. Když ho dobře hodím. Wow. Wow. Sakra, už nám zbývá jenom trošičku. Ale fakt jako jenom trošičku. Podívám se. No, už jenom poškození za 1500 pade. Tak to je docela maso. Jo, hele, tohle máme následovat, co? Ale na to se můžu celkem vyprdnout. Já bych to viděl asi tak, že objedeme tyhle ty drobné. Tyhle ty drobné pochůzkářské prodejničky drog. Alias dealery pouliční. A nebudem se tady zabývat nějakýma fešákama. Ou, sakryš, tady vás je. Nějakýma fešákama v autech. Na to se můžu vyprdnout. Ten tady bude jezdit po celý čtvrti. Já mám raději trošičku akce. Ti tady zase hrajou pokra. To je fajn. Takže bych to viděl tak, že je navštíví pan Kalašnikov. Takže, u drog máme splněno, ale bacha, to je hlídka. Nikoho volat nebudeš. Tak, a je to. Tohle podpálíme, tady máme zničit ten člun, tak to už vím, jak ho zničím, ale radši z trošičku bezpečnější vzdálenosti. Takže prvně to tu zapálím, pozbírám si munici a tady se válí kanistr, jestli ho vidíte. Tady se válí kanistřík hned vedle toho, tak ho odpálíme. Výborně, ohňostroj, aleluja, máme hotovo, tady ještě pozbíráme cash nějakej. Pač do pokladničky se vždycky něco hodí. No a vidíte, už zde máme 15 klacků, což je docela slušný. Takže bych měl zvažovat. Sejmu ho takhle, nebo ne? Nic volat nebudeš. Tamtoho fešáka jsem asi netrefil, to je každopádně celkem šumák. Označíme si další oranžový drogový questík. Bože, to je krak snad, a než se rozjede, tak začne sněžit. Pozor na havárie,
Policajti jsou na tohle taky trošičku hákliví, sice ne tak moc. Jo, tak tyhle fešáky máme jenom zabít. Žádný volání, děvče. Tady to bylo v pohodě, pač jsme je měli jenom zabít. A hele, mesi, ještě tady zůstala taštička. O, jenom 125 dolarů, to si děláte srandu, ne? Tady kamarád pro nás má lékárnu. To se nám hodí. Pač máme jenom dvě adrenalinové injekce. Teď teda dvě, předtím jedna. Kde je naše kára tady? Takže další pouliční dealer je někde tady. Tak ho budeme navštívit. Na, tady na mě čumí Polda, takže nic. Chtěl jsem sejmout toho borce v té limuzíně pěkně ze zadu do hlavičky. Ale zdá se, že mi nebylo přáno. Karma se na mě vysrala. Nikam nejdeš. Tak, hotovo. Taštičku s prachama vemem. Mohl tam být litr, jako drbat se tady kvůli 150 doláčům. Na to jsem se mohl pěkně zvysoka. Ale OK. No, tady máme trošičku velký kšeftík. Máme zlikvidovat lodě. Na lodě jim prdím a pěkně zvysoka. Teda na pronásledování. Na lodě ne. Ty zlikvidujem samozřejmě. Wow. Tady máme, koukám. Parchanty v celkem pěkným sídle. Ježišmarja, tady se jim nelíbí vůbec nic, to je děs. No a je to celkem v háji. Už po mě jdou i Benga. No tak vyzkoušíme Burkeho. No a ten je nedostupný, takže mám smůlu. No, tak tohle je hodně špatný. Ajajajajaj. Tři jsem stihl, čtvrtý mě zabil, OK. Dneska to teda trošku lamím. A horší je to, že přijdu o docela velký balík prachů. Oh. 8000, no do prčic. Ne, nejsou, právě mě sejmuli. Zajímá mě, k čemu mě ten Burke vůbec je. Když potřebuju pomoc, tak se na mě pěkně zvysoka vysere. Takže jako hodně dlouho žádnou čtvrť mu nedám. Parchantovi jednomu. No, tak blíž bude asi tenhle ten kšeftík. Ještě, že skrýš otce Jamesa je tady v téhle čtvrti, což je úplně fajn. Takže můžeme hnedka. Ne, on je pod mostem, to není možný. Demit. Zkusíme se skočit, asi nás to trošku zabolí teď, no. A, není to tak zlý. Tohle parchanty jsem si teda nevšiml na té lavičce, což mě opět mohlo stát dost prachu. Já jsem měl takový nutkání, že zavolám
tu borku v tom autě, že jo, co mi odváží vždycky cash. Ale nějak jsem si to pak... Nějak jsem na to pak zapomněl. A možná bych to mohl udělat teď. Pojď se podívám, jestli náhodou už není nějaké výpalné. Nebo ne výpalné, spíš úplatky, jo, jsou 3800, 2000 od Vita. Dívím se, že ten Vito dává tak málo, když má 2/4. Tak, prašule jsou pěkně v bezpečí. A my se můžeme vydat. Jo, aha, pozůrek, ono je to vlastně tady ta... No nic, tak si uberem trošku zdraví zase. Píchneme tam jeden adrenalín. A on je to tady ten palác hnedka vedle, přeci. Nebudem to nějak objíždět autem a hrotit to. Zajdeme si tam pěkně pěšule. No, ale teď se bojím, že tady fešandy zase budou mít problém s tím. No do prdele, zase policajti, já se na to můžu vysrat, ty vole, tohle je fakt... Visual contact, suspect lost, tak toho bych mohl využít. Tak, výborně. Konečně mi ten blbec vůbec k něčemu. Ach jo. Dobrá. No, přes tu palmu vidím tak velký kůlový. Oh, co to mělo být? Tady doufám nepoužívají nějaký bazuky nebo co. Tady je někde hlídka, tu musím určitě sejmout. Tam se aligátor nakrmí. No, tak teď asi po mně. Co tady po mně ještě šije někde? Jaha, on tam má nějakou... bouchačku pořádnou. No dobrá, tohle jsme zase kloudně polamili. Takže pozbíráme prašule, co to jen půjde. Náboje a tak dále. Nemáme vůbec nic do Kalašníkova, což je docela špatný. No, teď už jsme tady něco dostali. No a máme zničit lodě. Tak jo. To asi stačí. Tuhle čtvrť přestává mít sakra rád. Samej bengáč, člověk tady nemůže vůbec nic dělat. A ty služby jsou drahý jak cip. No, dvě policejní auta jenom na minimapě, to si děláte srandu, ne? Dobrá, takže nám zbývají v podstatě jenom dva malý kšeftíky. Zajedeme si za informátorem, vytáhneme šéfa kšeftu a trochu si s ním pokecáme a pokusíme se ho přebrat na naši stranu. No, nějaký následování, na to si můžu zvysoká. Doufám, že budete aspoň někde vevnitř, kluci, a ne venku, kde mě zase sejme policejní kavalérie. Hey, bro.
Tak, pohoda, klídek. Drogoví dealeři to trošku nezvládli. No tady není žádná kloudná kára. To jsou prostě samý vraky. Takže si zavoláme pro trošku normální auto. Označíme si kšeftík. Koukám, že tady už jsou poslední dva jenom. Tím lépe. Tohle ta kára prostě perfektně drží na silnici, ta je luxusní. Nedám na ní dopustit, rozjíždí se rychle. Žádný hrabačky na místě, na asfaltu. Ovládání taky fajn, ale... Teďka jsem to pohnojil, že jo, to byla moje chyba. Ne chyba auta. No, ale tady jsou ty uličky pěkně na hovno. Ono vás to svádí jezdit po chodníku, ale jak říkám, jsem i cajt tady a v momentě, kdy někoho rozžvejkáte, tak máte na krku benga. No dobře, takže ti jsou někde na dvorečku, což bude určitě mnohem příhodnější pro mě. Wow, sakryš. Teď jsem měl trošku štěstí. Oni naštěstí svědka zabili sami, což je fajn. Na jednu stranu. Tak, tady je Taša. Koukám vchod do podzemí. Tam by se teoreticky mohlo něco nacházet, ale... Nic se tam nenachází. Takže to nebudem vůbec řešit. Sedneme do káry a jedeme teda k poslednímu kšeftíku. Který se nám tady zobrazuje. Co čumíš, bengáči? Jo. To teda nevím, proč to ukazuje takhle blbě. Koukám, stačí přejet jenom na druhou stranu. Kam mě to vede takhle debilně? Snad není možný, tady jsou snad nějaký jednosměrky, nebo já nevím. No fakt asi jo. No vidíte, hnedka mi to zkrátilo cestu. Ježíš, on je tady cajt zase. Ach jo. Nic, já ho asi odpravím. Ono, když ho se střelíte s tlumičem a není tady žádná ta... Není tady žádná policejní patrolka nebo tak, tak by to mělo být v pohodě. Tak a je to. Ani to nebolelo. Jenom můj stav zásobníku, který se nebezpečně tenčí. No a vzhledem k tomu, že teda tenhle kšeft máme komplet, takže konečně už můžeme zajet za naším informátorem. Který nám řekne, kde je šéfík tohle kšeftíků. No dobře, cestou se ještě párkrát rozsekáme. Jo, bude ten plot všude? Naštěstí ne, jsem se bál, že to budu muset zase celý objíždět. To by mě celkem i nasralo. Tak co pro nás máš?
Jasně, že něco potřebuju. Informace, tak to vyklop. Ano, všechno máme. You're not gonna try to convince me to let you arrest him, are you? If I wanted to arrest him, I wouldn't have let you be a part of this. Justice might be blind, but it shouldn't be stupid, too. Go do whatever it is you're gonna do. Sure thing, detective. No, takže máme požehnání od samotného detektiva McCormicka. Takže si můžeme dělat, co chceme. No a kam to vůbec pojedeme? Jo, dobrá. Hlavně nenabořit policajty. Tady máme sejmout nějakýho bohatýho klienta, ale na to teď jako zvysoka prdím. A popravdě se celkem těším, až z týhletý blbý čtvrtě vypadnu, pač jako jezdit tady autem je naprostý utrpení. Strašně malý uličky. Oh, what? Co to mělo být? Nějaký grafický bug? Ještě, že to byl jenom buganec, že nespadla hra. To by bylo ještě horší, kdybych to musel teďka jako natvrdo vypnout. No dobře, takže co tady máme? Zdá se, že půjdeme do podzemí. No ale kudy? Já bych jako rád přelezl tady tu zasranou, tady ten zasranej plot, ale zdá se, že nemůžu. Tak půjdem tadma. Sakra, to je ale velký podnik. No, fešák je někde tamhle dole. Jednoho máme tady vevnitř. Dobrá, to bychom měli. Tady máme francouzskou čtvrtě 1 ze 4 Vargasových krezeb. Aha, takhle ono to tady funguje. Takhle, co ono to tady funguje. Dobrá. Takže hlavně opatrně. Vůbec teda nemám tušáka, jak se teď dostanu k tomu fešákovi tam. No, tady je hlídka. Tak, padejte pryč, to je vončo. Žádná tlačenice, neudupte se. A my jdeme dál. No vidá, už jsme pozbírali i nějaký ty náboje. Vykřičník tam byl, ale ajaj, sakra, sakra, sakra. Už je tam žlutá, už mě vyhledávají. No, vzhledem k tomu, že už to tady je ostrý, tak přesedláme na těžší kalibr. Ty vole, ti tady do nich šijou. Dobrá. Padejte pryč, já si počkám, až bude vylidní, no. Výborně, nyní máme volno.
Hlídku potřebujeme jako první. Pač ta jestli zburcuje posily, tak jsme v háji. Výborně. Pojď, vystrč hlavu. Pěkný to tady máj. Dobrá, hlídka je odstraněná. Neřvi a zdrhej. Hysterka. Tak, pobereme si tady nějaké. Zavři zobák. No, je klid. Tady nám svítí. Tady nám svítí taktická vesta, tak toho využijem. No ale kde je ten vocas, který ho máme sejmout? Dobře, tady máme ještě dva fešáky. Tady někdo odjel. To je jako really? Nasednul a norma je zdrh. Ale naštěstí ne náš kápo, který ho máme sundat. Vememe si adrenalin. Tak, tady je to sakra rozvětvený, ale jako hodně. Člověk ani neví, kam přesně všude má jít. Dobře. Takže jeden týpek je dole. Jo, a tady jsme se sem taky mohli dostat. Zdá se, že bylo víc cest. Tak, ten je dole. Co teď? Asi bych skočil sem. Tady se vyškrábem a zkusíme jít tadma. No, teď... Ano, jdem velmi... Ale velmi správnou cestou. Tak, chlapec má dost. A mám zde další Vargasovou kresbu z francouzské čtvrti. Ještě než si s ním pokecáme, tady poberem cash nějakej. Škoda ho tu nechávat, tamhle se koukám, válí taky něco, tak uvidíme. Got a nice setup here, doc. Sign with me and I'll let you keep it going. All right, man. I'll work with you. Someone will be in touch. Kšeft s drogami zajištěný. Paráda. No, všechna vozidla více odolejí nárazům a střelbě, pancéřování, wow. To by se mi možná celkem i hodilo. Co mi dá Vito, zásadně zvyšuje nejvyšší rychlost a akceleraci všech vozidel. Tak to je taky pěkný. A útočný tým bouchačů a tady ten mi dá neprůstřelné pneumatiky. Je, tak to by se mi taky hodilo. Zrušení všech policejních zón. Ale ne, tenhle ta čtvrt přijde Vitovi. To je víc než jasný. Give me some of your men. We're locking down the French war. You
Tak, kluci, pojďte. Modré káry od Vita, samozřejmě. The Bureau didn't have a file on Clay, and I wasn't aware of his military training because his service records were classified. Otherwise, I might have started to connect the dots after the death of Richie Doucette. Mě zajímá, co tohle je za zmetka. On asi nějak, to je nějakej komisař, který pátral po Lincolnovi, zdá se. No, útočný tým bouchačů, to se určitě hodí. Co se mapky týče, OK, máme zde nějaké roznětky a takové kraviny, to si můžu pozbírat potom. No a čeká nás kšeft ohledně sexu. Výborně. A koukám, je tady toho celkem taky dost. Což už dneska nestihnem, takže pro tento díl je to všecko. Pokud se vám líbil, dejte like, dejte odběr mému kanálu a u pokračování se budu těšit. Čau.